Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u Avalanského mandátu. A proč u Avalanského mandátu? Protože tady věštím s Anděli Hvězdného Avalonu, což jsou moje karty, dají se dostat na The Gamecrafter, odkazy jsou v popisku videa. A tak znáte to? Pokud ne, tak to určitě prozkoumejte. No a Avalonský mandát je o tom, co nás odděluje od hojnosti, čím se k té hojnosti můžeme přiblížit a tak kolem tohohle tématu. No, takže já si tady zamíchám karty, nebudu to už zdržovat. A jsem zvědavý. Téma hojnosti v našem životě. Co nás od ní odděluje? Tak. Michiel. Pomíjivost, odevzdání a obruč. Chodí mi říct Michiel, že je hodně léčivý obrázek. Zmiňuji to proto, že na Redbubble samozřejmě je k dostání Michiel v podobě mnoha produktů a já Michiela znám hlavně jako ten šátek, který je velmi příjemný jako barevně a chodí mi, že teď v tuhletu chvíli se dá na odblokování té hojnosti použít jako zářič. Tak. Jak docílíš čistého záměru? Odolávej nutkavému snažení a tvoř svět svědomím, že něco jako objektivnost neexistuje. Duchovní partner může mít zcela jiný pohled na svět než ty. Obruč ale držet můžete spolu. Vše pomíjí i vztahy. To velmi zajímavé u tohle z toho Michiela, to povídání o těch vztazích. Na jednu stranu nám říká, že partner může mít jakýkoliv jiný pohled na svět než my a můžeme držet obruč spolu. No a pak si klidně řekne, vše pomíjí i vztahy. Tak mám se spolehnout na ten vztah, který mám, anebo ho mám pustit? Jak se mám vlastně rozhodnout? Ubližuju si tím, že jsem s partnerem, který to má všechno jinak, než to mám já, anebo je to pro mě nějakým způsobem obohacující. No ale ta hlavní otázka této karty je, jak docílíš čistého záměru. To je to gro celé té záležitosti. No, já tady povídám o partnerském vztahu a přitom víme, že tématem je hojnost. Takže zdá se, že na penízky, na hmotné věci a na vnímání té hojnosti v širším slova smyslu ve vašem životě teď v tuhle tu chvíli dosahují prsty vztahu, vašeho vztahu. Nemusí to být, řekněme, tak zásadní. Může to být jenom, že potřebujete něco malého dočistit. A nebo to může být hodně zásadní, protože cítíte, že jste přesně v té energii toho rozkladu, že nevíte, jestli spolu zůstat nebo jít dál. Ať je to jak chce, ať stojíte na někde tom pomezí toho, že tam je něco malinko potřeba dočistit, anebo na tom druhém konci, je to jedno. Ta síla toho Michiela vám v tom může pomoct. Může. On totiž ale pomůže jenom právě tam, kde je ten čistý záměr. A ptá se, jak ho docílíš? A on dává i odpověď. Odolávej nutkavému snažení a tvoř svět svědomím, že něco jako objektivnost neexistuje. Příklad. Budete mít nový kolo. Elektrokolo, ku příkladu. To stojí víc peněz. A něco se stane. Něco se stane ve vašem zdraví, něco se změní. Prostě nebudete na to kolo moc jet. Ať už je to proto, že máte chřipku. Nebo je to proto, že vás rozbolely kolena. Nebo je to proto, že jste se někam přestěhovali a máte spoustu jiných věcí na práci. Ale něco vás pořád nutí. To je to nutkavé snažení. Běž se projet na to kolo. A vlastně nad tím přemýšlíte od rána do večera. Jak chcete jít na to kolo? Nutkavý snažení. Pořád vás něco nutí tomu dělat něco, co vám vlastně teď v tu chvíli nevyhovuje a není součástí nějakého čistého záměru. Protože kdyby to bylo součástí čistého záměru, tak na to kolo v klidu budete moct jít.
Ale ono to teď není. Není tam něco v souladu. Buď tam není něco v souladu s vyšším plánem obecně, nebo tam není něco v souladu s vyšším já, vaším vlastním vyšším já, s vaší duší, nebo tam není něco v souladu s vaším partnerem, pokud řešíte otázku partnerství. A chybí tam to vědomí, že něco jako objektivnost neexistuje. Co to znamená? Něco jako objektivnost neexistuje. Možná se stavíte do role nějakého objektivního pozorovatele. Že máte na všechno názor. Máte názor na to, proč jsou děti takový, jaký jsou. Proč vaše vnoučata jsou, jaký jsou. Možná jsou leniví, možná jsou furt na počítači, možná jsou furt venku, možná jsou furt na YouTube, možná jsou furt někde. A všemu vlastně jako vnitřně věříte, že to tak je. A berete to jako jednu jedinou možnost. Nic jiného to neovlivňuje. Vy to prostě víte a tečka a basta fidly. Takže to je vlastně to, že věříte, že jste velmi, velmi objektivní. No a teď tam je ten partner. A ten může mít zcela jiný pohled na svět než vy. Kterému nepřijde, že to tak je, protože mu přijde, že třeba vy zbytečně pranýřujete. Pranýřujete, protože sami nemůžete dosáhnout toho, co chcete. Nutkavě chcete. A tak radši pranýřujete všechny ostatní. Nemůžete jet na kolo z důvodu, že vás třeba bolí ty nohy nebo že jste nemocní. A tak pranýřujete všechny okolo. Ty děti, ty jsou prostě tlustý, moc jedí bonbony. Ty děti prostě jsou pomalí a leniví, prostě je špatně vychovávají. Vlastně hledáte pořád nějaký důvod pro to, abyste se vzdálili od toho vašeho nutkavého snažení. To je totiž jediný způsob, jakým vy to dokážete. Začít někoho pranýřovat. A vyvrcholí to tím, že začnete pranýřovat toho partnera, protože má zcela jiný pohled na věc než vy. On totiž třeba naznačuje, že za to můžete vy. Že kdybyste se vzdali toho, o co tak usilujete a co je teď úplně mimo mísu, že by se vám vlastně nějakým způsobem ulevilo. Ale karta říká, obruč ale držet můžete spolu. Možná by třeba partner uvítal, kdybyste začali zvažovat i jeho plány, nejenom ty svoje. A vše pomíjí i vztahy. Taková pomůcka mi to skoro přijde. Jako mít na vědomí to, že i ten vztah, který máte, může nakonec pominout. Ten partner třeba něco už vzdá, někde rezignuje a vy pak v tom vztahu zůstanete sami. Takže to vlastně už de facto nebude ten vztah. Takže moje otázka by zněla, v tuhle tu chvíli, a na to si tady vezmu asi hvězdní poselství mi chodí, jestli se mi tady nesesypou všechny karty. Je to docela dost pravděpodobný. Se mi tady nějak slepili. Tak, a nějaký jednoduchý krok pro vás, jak docílit čistého záměru. Ono by možná stačilo, kdybyste si uvědomili, že máte hledat čistý záměr. Tedy něco, co je v souladu s vyšším já vaším, s vyšším já vašeho partnera a s vyšším plánem. Abyste si tam něco neprosazovali na silu. Před tebou se otevírá scéna bojiště. Tu a tam leží ještě živý a sténa jí bolestí. Všude kolem je spoustu krve a mrtvých. Za co jsi bojoval? Já myslím, že ta karta nám to krásně shrnuje. Ona vlastně říká, že už nemáte za nic jako bojovat. Vy vlastně chcete bojovat za tu svoji objektivní pravdu, tak za ní nebojujte. A laďte se skutečně na vyšší já, svoje partnera a vyšší plán. A podřizujte tomu svoje kroky. A to udělejte na silu. Jako to nepřijde samo, pokud jste tam tuhle tu energii nikdy nenastolovali. Takže
se snažte, dejte tam vůli a znovu se snažte. Ne, že to necháte prostě jako bejt, že se ukazuje, že se po vás nahoře něco chce, že si tam něco sobecky prosazujete, takže my teď odložíme to sobectví, tu sebestřednost a trošičku se uvolníme a požádáme si třeba svoje vyšší já o to, aby nám řeklo, co je pro nás dobrý. No a my se uvidíme příště. Ahoj. Ahoj, tady je Rajneesh. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout, a snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju.